se co. Ano, to byl, pane. Velmi se vám vydařil. Není na to takhle si zastřílet. Wow. No tady vážně paráda, že ano? Ano, jak říkám, velmi se vám vydařil, pane. Stačí jen zacílit, soustředit se a pal. Zasah. A Hans? Ano, pane. Kolik jsem toho trefil? 2 srny, 1 kance, 10 zajíců, 5 bažantů a 3 korobtve, milorde. 2 srny, 1 kanec, 10 zajíců, 5 bažantů a 3 korobtve? Kolik je to zvířat, Hans? Celkem 20, pane. 20? To je opravdu skvělý výkon. Jsem opravdu výborný střelec. To ano, pane. Opravdu skvělý výkon, na to, že jsem vám připravil jen 6 nábojů.